na tebe čekám. Bojím se, že tě už nikdy neuvidím. Nebuď na mě tak ošklivá, když víš, jak tě miluji. Jsi tam, Julie? Ty se na mě zlobíš? Nezlob se. Odpusť, ale bez tebe je mi životem trýzeň. Ty nejsi z tohoto století. Miluji tě, Julie. Víš, že bych byl nikdy nevěřil, že je to možné? Teď už vím, co je to láska. Ještě kousek masíčka. Co blbneš? No jinak už tu žádné maso nevidím. A co tohle? To ne. Teď už jenom ovoce. Co říkáš, jaké ovoce? Já ti nerozumím. Řekni, že zase přijdeš. Slyšíš, Julie? Já mám ještě na něco hlad. Já tě špatně slyším. Kur domácí. Já jsem se do tebe asi zamiloval. Kuřátko, Kuřátko moje. to je veliký, to ne. Tatarský biftek. Ano, bifteček. Tak já ti ho dám na chlebíček. Ano, ano, já připravím chlebíčky. Julie, promiň. Julie, miluji tě. Já tě miluji, Julie, ale řekni, že nebudeš už taková ošklivá jako minule. Julie, já bych byl nikdy nevěřil, že je tohle možné. Já jsem nikdy nic takového nepoznal. Julie, ale teď už si opravdu myslím, že teď vím, co je to láska. Co to děláš? To je škoda. Jak se jmenuje? A víš, že nevím. Na to jsem úplně zapomněla se ho na to zeptat.